We want to stay alive. We want to keep playing because we have a great time, man. We love that there's a Metallica family here in Prague, yes. So, Metallica is alive. Are you alive? I love that sound. And you know it. Get to it!
to. Tak kamarádi, právě jste mohli vidět plus minus v předešlém a v tomto videu tak nějak, jak to vypadalo. A já nyní, koho to ještě teda zajímá, tak řeknu takové ty své poznatky a podobně. Poněvadž prostě jsem ještě teď jsem úplně neskutečně plný takové té euforie a toho všeho. Prostě je to pro mě je to jako životní zážitek, krásný, nádherný. A to i proto, protože Metallicu miluju už od malička, poslouchám a už od malička. Je to moje nejoblíbenější kapela, prostě znám všechny jejich písničky na spaměť, to furt to poslouchám, rozumíte. Jo? Určitě a jistě mnozí víte, že to mám vlastně vytetovaný na ruce, to už mám tady od 15, od 16 let, prostě jo. Prostě je to můj život. Ale povíme si teda o tom pěkně od začátku. Do té Prahy, do Hutu Areny jsme jeli po 12. hodině, takže jako ten den začal úplně v pohodě, že jsme se vyspali prostě. A teda ku podivu jsem spal, jsem si myslel, že nebudu moc dospat, ale pohodička, ve 12 hodin jsme jeli. A já už jsem to říkal i v tom videu, ale jako řeknu to znova, prostě ta cesta do Hutu Areny je úplně nejvtipná, ne? Tam máte za celou dobu. To je 210 km, z těch 210 km ty vole, tam asi 6 zatáček, ne? Takže přijeli jsme do O2 arény, zaparkovali jsme poměrně velice blízko jako od arény, šli jsme vlastně tady k O2 aréně a samozřejmě už to vidíte, jo, takový ty metalisty tělem i duši. Jo. Já třeba metal miluju, ale jako oblikace jak oni, to fakt jako není nic pro mě, ale nic proti gustu, že jo. Každý se oblíká jak chce, ale vždycky mi to přijde takový strašně vtipný, jo. Takový ti největší metalisti, máničky s dlouhýma mastnýma vlasama, vole, jo. Ty džinový bundy tam, ty vole, vyšity od maminky, vole, ty kapely a tak. Hele, je to nějaký styl, image úplně v pohodě, to vždycky přijde strašně vtipný, tyhle, strašně vtipný. Každopádně, vzhledem k tomu, že jsme byli vepředu, tak jsme prostě chtěli, a nebo ne museli, ale chtěli jet dřív, a já jsem prostě chtěl být co nejblíž. Když už prostě jsem u pódia, tak chci být fakt u pódia, ne třeba 10 metrů, nebo nevím jak daleko dál. Takže jsme vyjeli brzo, a byli jsme tam i hodně brzo, 2 hodiny. Děkuji. 2 hodiny jsme čekali vlastně před tím stadionem. Já jsem tam vždycky zaznamenal jenom, že vám to tak nepřijde, jo. Ale fakt my jsme tam čekali prostě u toho vstupu. Před náma bylo asi, já nevím, 2 řady lidí jenom. Takže fakt jsme byli hnedka prostě jako hned u vstupu kousíček. Ale 2 hodiny jsme tam jako čekali a přešlapovali, ty vole. To byla katastrofa. Když už nás pustili dovnitř, tak je to taky celkem prdel, tam všetci prostě vběhli, jo. A tam vlastně byly ty turnikety, s tím pipáním nejdřív nás projeli, jestli u sebe nemáme granáty, robertky, prostě nějaký zbraně nebo něco takového. A pak vlastně nás pustili dovnitř, tak lidi už, že jo, pelášili. A tam ještě při vstupu dolů v O2 aréně vlastně bylo taky pipání, prostě ještě jeden turniket. A já jsem byl poslední, tam to pustilo pár lidí, já jsem byl poslední, který ho to pustilo a pak ten systém spadnul. No a Peťulka právě s kámošema, ty už to nepustili, že? Tak já teď čekám u toho, že prostě říkám, mám na vás počkat, nebo mám běžet, že tak to. Nakonec jsem teda běžel, letěl jsem dolů a asi i z videa jste mohli vidět, že jsem byl hnedka u pódia. Vlastně hnedka, jak bylo zábradlí, tak přede mnou byli jenom 2 borci. Nebo jak kdyby jeden borec, co přede mnou stál, jinak jsem měl prostě celý pódium před sebou. Taky jste si mohli všimnout, že vy pozornější jste si mohli všimnout, že to bylo vyřešeno tak, to pódium, že to vlastně bylo uprostřed O2 arény takovej, to nebylo kolo, že to, co to bylo za, prostě nejen nějaký ty vole, nevím kolika tí hrán prostě, ale oni měli vlastně ten sál stage uprostřed a chodili furt okolo, chodili prostě dokola, že jo. Kytaristi, tamto Kirk, Robert, jo, nebo James prostě zpívali a chodili takhle dokola. Což vlastně bylo uděláno proto, protože se díky tomu vleze do té arény jako o mnoho více lidí, jo. Já vlastně ani teďka nevím, kolik tam bylo lidí, jako celkově, ono to určitě někdy bude napsaný, ale jako bylo absolutně narvaný, absolutně, jo. My jsme cestou tomu počítali, že jenom za listky to bylo asi kolem 40-50 milionů vydělaný, ne, prostě jenom za listky. Ale nevím, jestli to je dobře, ale zřejmě, jo. Atmosféra, než to začalo, tak samozřejmě každý nedočkal, je všechno prostě, že ano. Když začala hrát ta předkapela norská nebo nevím, co to bylo. Hele, tak jako není to úplně můj šálek kávy, ale jistě mi dáte všichni za pravdu, že přece jenom když jste naživo na nějaké kapele, tak jako se do toho trošku jako dostanete. A hlavně ten nástup toho sobího muže jako byl fakt dobrý, ty vole. Navíc celkově ten zpěvák, já se mluvám, nevím, jak se jmenuje, něco na klky, nevím, pičoviny. Tak ten sový muž, ten zpěvák, jako ten frontman kapely, prostě byl strašně vtipný, on furt dělal prostě jen tak, tak a tak, na celou dobu, ty vole, na všechny písničky, prostě on neměl žádnou jako jinou, prostě pózu, vždycky se hrál, vole, on dělal. A furt tak dělal, ne? Ale jako v pohodě, a jako zpěv, on měl ten styl jako ten tvrdší, něco jak death metal, něco podobného.
Což úplně taky není můj šálek kávy, hele, ale kapela dobrá. Poté tedy konečně už skončili, že každý chce, před kapela skončí. A čekali jste na Metaliku. Ta začala ještě až skoro za půl hodiny, nebo za tři čtvrtě hodiny, zase dlouho. Já nevím, jestli se tak schválně začali později, anebo to bylo proto, protože oni tam měli problém s bubnama. Vím, že tam vyměňovali mikrofony nebo něco, ale to už je nepodstatný. Každopádně, když už jsme se dočkali po 6 nebo po kolika hodinách, co jsme přijeli do Prahy, to bylo po 6, že vlastně? Přijeli ve 4, no tak po pěti hodinách čekání, konečně začal hrát Metallica, no a pak samozřejmě už jsem byl jako v euforii, jo. Prostě tak, jak mě bolely kolena, spodní záda, ty vole, celkově nohy, jsem byl stuhlej bradavky, všechno, tak jak začal hrát Metallica, tak prostě, tak to valilo. Musím podotknout, že atmosféra byla fakt dobrá a ku podivu, ani tam nebyly žádní pičové. Prakticky kromě úplně začátku, kdy jako nalevo se tam někdo začal žduchat, tak to fakt hodně rychle prostě odeznělo a prakticky po celou dobu úplně v pohodě. A i lidi jako fakt musím... Někomu se třeba nelíbí tenhle svět, někdo fakt má rady, že všichni dělají bordel, jo, v té přední řadě prostě u toho pódia, když prostě lidi jako to... Ale já už asi nevím, asi už jsem zestárl, nebo už jsem takový klidnější. Takže fakt jako i lidi kolem mě prostě super, jenom jo, prostě jaká klasika to, ale úplně v pohodě. Úplně prostě v pohodě. A co mám vám teďka povídat prostě, jo. Každý song, co hráli, znám naspamět, zpíval jsem s nima, miloval jsem to. Měl jsem samozřejmě vybraných pár písniček, které nehráli před těma x letama, co jsem na nich byl a chtěl jsem, aby hráli teď. A samozřejmě to jsem i zaznamenal, hráli třeba Welcome Home, jo. Welcome Home Sanatorium, což prostě je písnička, kterou miluji úplně nejvíc. Tu a ještě Fade to Black jsem chtěl slyšet, tu bohužel, taky Orion jsem chtěl slyšet, The Day Is Never Come. Hele, třeba příště, že ano, aspoň se má člověk opět na co těšit, ale celkově, když hrála Metallica, prostě každou písničku jsem si užil fakt jak malá holka. Takový poznatky, samozřejmě každý asi už teďka ví, co aspoň trošku to sleduje, že ano, že hráli Ivana Mládka, Jožin z Bažin. To byla jako dobrá taková kulturní vložka, prostě for fun, navíc ten Robert to jako i zaspíval dobře, protože určitě už jste asi ten záznam viděli, já jsem taky kousek zaznamenal z toho Jožina z Bažin. Američani neumí říkat R, že, nebo něco. Jo, hele, ale fakt to zaspíval celkem dobře, jako, že mu šlo i aspoň polovina slov jako rozumět, což jako klobouk dolů. A tohle, hele, OK, kulturní vložka, spousta lidí o tom mluví, ale tohle byla jen taková pro mě taková blbinka navíc, ale to, jak hráli ostatní písničky, songy, prostě masakr. Nejvíc popravdě, co si pamatuju, tak Welcome Home, pak One je vždycky naprostá pecka, když hraju naživo One, tak to je prostě masakr. I Am Evil, strašně dobrá, co si ještě pamatuju. Z novýho alba, jasný, Atlas Rise, potom ta s těma bubnama, jak jste tam mohli vidět, já se teď pomluvám, nevím, jak se jmenuje, Ostuda, tak to taky tam měli tak jako dobře ještě udělaný, že bubnovali všetci čtyři, taky takový, jako taková dobrá věc navíc, co se mi hodně líbila. A jako všechno ostatní, co hráli. Samozřejmě Nothing Else Matter, prostě srdcovka, to se holka před náma tam jedna složila, nevím, jestli skolabovala, nebo prostě jako, že James zrovna písničku Nothing Else Matter zpíval přímo u nás. To vlastně se taky mohli vidět. Tu zpíval přímo vlastně pod náma. Byl ode mě, rozumíte, jo? Zpíval Nothing Else Matter a byl ode mě kolik? 2 metry? Tak byli 2 metry prostě ode mě. No, je mi jasný, že někteří to nepochopíte prostě a někteří naopak jako se mnou tak nějak cítíte, že prostě to jsou silné věci. Všetci čtyři prostě borci z Metallica jsou prostě pro mě takový osobnosti, jo? Že rozumíte, že prostě když tam lítali kolem nás a tady tohle, tak mě bušilo srdíčko, jo. No a potom další písničky jako Enter Sandman a tohle všechno prostě, jak říkám, naprostá bomba, ale to už bych se opakoval. Skončilo to každopádně a jako vždycky, co vlastně Metallica dělá, že jo, tak hází jo prostě nějaký předměty dopředu do publika, samozřejmě nějaký předměty jako z 95% prsátka. Hele, tohle je strašně vtipný, to vám musím říct, jo. Chodili okolo, jednou házel Robert, jednou Kirk, že jo, Lars, ten tam myslím akorát paličky hodil, jo, a samozřejmě James házeli prostě ty trsáky, jo, fakt jich jako naházeli celkem dost. A když přišli k nám, já nevím už, který to byl, protože oni jako všetci nám házeli, jo, tak to obcházeli. Tak jako hodili, a když hodili poprvé, tak samozřejmě všetci chytali, že jo, ani jeden nechytil ze vzduchu nic, spadlo na zem a Peťulka jedno trsátko chytla. Já vám ho pak ukážu zblízka, jo, jedno trsátko chytla. A já jsem si v duchu říkal, kurva, takhle to nepůjde, navíc já, jak jsem to chytal a pak jsem šel dolů, tak já, jak jsem vysoký, vole, pomalej, tlustej, tak já nechci se zhodnout, Peťulka tam už se plazila po zemi, už to sbírala a jednou vzala. A tak jsem říkal, to je dobrá taktika. A když přišli příště, když to obešli, přišli po druhý,
tak to hodili a já už jsem neudělal nic jiného, já jsem jenom stál na místě a jak to spadl na zem, tak jsem takhle všechny 4-5 borců prostě držel, odsunul a Peťulka pozbírala trsátka, vzala teda, nebo našla dvě, co nám tam spadly, no a potom ještě házeli naposled a to jsem teda chytil ze vzduchu. Jedno jsem chytil ze vzduchu, takže tady je mám. A já vám je teďka ukážu, jak vypadají. Peťulka vám to zabere zblízka. Prague, Prague, Lyon, Hamburg. Takhle to vypadá. Tady vlastně máte, že jo, v jakých městech ty trsátka jako kdyby byly, datum prostě, jo, jako na památku. A pak ještě z druhé strany vám ukážu, kde vlastně mají krásně udělaný vlajky a nějakou jako památku, že jo. Nádherný. Nádherný. Takže mám 4 trsátka, takže počítám, že to vydražím, tak nevím za kolik, to ještě uvidím. Já si prdel samozřejmě, to si nechám, že to nikde darovat ani dražit nebudu, protože to pro mě fakt znamená jako strašně moc. I když opět asi chápu, že někteří říkají, teď je to blbý trsátko, ale prostě rozumíte, jo, tohle už mám na pořád a tak dál. Celkově prostě je tohle věc, pro mě zážitek, který už mi nikdo nevezme a prostě je to... Na tohle budu vzpomínat do konce života. Nemyslím teďka jako na ty trsátka, ale celkově na ten koncert, na tu atmosféru, na to, když hráli a tohle všechno. Bylo to prostě překrásný, úplně prostě. Stejně až tady budou znova, tak na ně znova pojedu prostě. A oni, počítám, že Metallica ještě aspoň 10-15 let hrát bude. Oni ještě až tak staří nejsou, takže já doufám, že tady v 65-70 hrát budou. Ale prostě to byla bomba lidí. Díky moc, že jste mě sledovali, já jsemka. Dejte like, si odběr, kdo ještě dá všechno kolem, všechno znáte. Mějte se a ahoj, čau.